lehké přilby, přiléhavé dresy a sportovní obuv. I tak vypadá hasičský sport. O připravenosti našich hasičů jsme se mohli přesvědčit také na hasičské soutěži v Rohově, která proběhla na místním hřišti. Máme tady hasičskou soutěž mužů a žen. U příležitosti úmrtí našeho čestného člena jsme udělali memoriál Huberta Hluchníka. Začátku soutěže se zúčastnilo 6 mužských a 3 ženská družstva. Počítáme, že v průběhu vlastně ještě někteří přijedou a že se to ještě rozjede dál. No. Hřiště se tak postupně zaplňovalo nově přijíždějícími hasičskými družstvy. Na všechny čekaly krásné ceny. Máme tady vlastně první kolo je o ten putovní pohár a pohary vlastně první, druhé, třetí místo, jak ženy, tak muži. A druhé kolo máme o finanční částku, první cena 1500 korun, druhá 800, třetí 500. Trať je na 80 metrů, skládá se vlastně z dvou beček po 20 metrů a čtyřech céček po 20 metrů, což je vlastně 80 metrů. Klasické terče tam jsou, je to elektronický časomírou měřené. S nejlepším časem se tak umístili muži z Lesních Albrechtic před Svobodou a Závadou. Z žen pak s nejlepším časem doběhlo do cíle družstvo ze Závady před Strahovicemi. Z Rohova Vendula Pistovčáková.